zdravím všechny. Jmenuji se Stanislava Šinkovská a jsem jedním z porotců soutěže Hlas Slezska v klasickém zpěvu. Jako ambasador nadace Mama Foundation mám pro vítěze připravené dvě úžasné ceny. A to možnost zaspívat si na pódiu s velikány operními pěvci české hudební scény. A tím zároveň pomoci lidem, kteří to opravdu potřebují. Jděte do toho se srdcem otevřeným a s radostí. Moc se na vás těším.